Je to tak? Mm-hmm. Tak. Takže už natáčíš. No. Takže tam pust muziku a jdem. No, bylo dobrý. Akorát tady v tom mikrofonu bys ještě nic na můj zpěv. Takže já tě vlastně neostřím, to už se samo jako... Buď to tě vzdaluju, nebo tě připlížu. Všechno, všechno. A to uděláš ty. Když tam dáš automatik, tak se o to nemusíš starat. Takže lepší je manuálně to. Máš tě ukázat zas? No, ne už. Why does Cargeras not exist anymore? Oh, no. Nobody will learn the secret of ages. Stand up to the order. Oh, no. That is a given by infinity. Remain alone, the trick and sexton, for a long years I buried. Why remain alone, the trick and sexton, for a long years I buried. Finále, jak to tam gradovalo. To se mně líbilo. Já to pustím celé, já jistě to vidím. Wisdom is a flower and sorrow. I want to beautiful land. That already by years of earth was ordained to go to. And why disappear under the layers? Millenniums, not even a recollection has reminded where when the living and dead. So beautiful, so beautiful, so beautiful, so beautiful. To beru. Já to beru. Já bych to vůbec nezdvojoval. Ne, tam nemůže to s tím nic dělat. Já bych to nechal tak nějak... Jo, rozumíš? Ano. To trošku jeho rozhalovat, tak nějak jo, upravo. Dobrý.
dobrý. Hlavně pamatuj na to, že tam je nějaký dozvuk, takže to mačkej už před stíhem. Blacky, kdy začíná ten refrén? Za chvilku. Jako to nebyl to ještě refrén, no? Nepřetáčel to moc? Nepřetáčel, ty jsi tam měl 435. Takže já ti to dám na to. Tak. Takhle, zavři na mě. Thank you.
závěr.